dneska si ukážeme trošku něco jiného než Minecraft, ale Scratch. Stoucor a toch. Je na stránce jako online scratchmit.edu a můžete se stáhnout samozřejmě i do počítače. Já to každopádně hraju takhle. Je to jakýsi internetový program, programy to si můžete stáhnout, kde můžete vymýšlet různé hry a animace a tak dále. Já si vytvořím nový projekt a ukážu vám takovou zcela jednoduchou hru, na který můžeme pracovat. Takže, když si Scratch otevřete jakoby tu tvorbu postavy, která se mimochodem otvírá, vlastně se zaregistrujete takhle tady, odhlášení účtu, já se odhlásím a ukážu vám to celý v celku. Vlastně tady dáte přihlášení, svoje jméno a tak dále. Každopádně pokud tady jste registrovaný, což většina z vás ne, tak dáte připojit se ke Scratchi a tam se registrujete. Jsou to 3 jednoduché kroky, myslím, že k tomu potřebujete akorát e-mail, ani to možná ne. No. Takže, jak jsem říkala, tady máme ten náš nový projekt. Tak. A vlastně tady se můžete pojmenovat, tady se pojmenujeme třeba projekt 1 a zobrazí se vám tady taková figurka, když ji kliknete ani levým tlačítkem myši a podržíte, tak s ní takhle můžete hýbat, klasika. Teď u ní máte různý takovýhle nastavení, třeba zvuky mňau. Doufám, že to je slyšet, ono vlastně není, takže moment. No, to jste slyšeli prostě. To máte zvuk to a tak dále. Pak tu máte i kostým, ty figurky, většinou má nějaký na výběr, třeba tady jako běží, tady chodí. Můžete jí měnit barvu a tady máte scénář. No, tak my si vytvoříme úplně novou postavu, takže tuhle, když skliknete pravým, tak dáte prostě smazat a ona vám zmizí. Nová postava se buď tvoří vybrat postavu z knihovny, tady se vám zobrazí knihovna postav, musím počkat, jestli načte. A tady máte různé postavičky, takhle, třeba bychom mohli vybrat toho Goba, tady to, má 3 kostýmy, tady můžete vidět, a dáme OK. A teď se nám tady vloží Gobo. Má úplně stejné věci, nějaký zvuk taky, no nic moc, ale budiš. Smažím a taky jde vytvořit postava, tady se máme nakreslit novou postavu a teď si tady nějakou pěknou postavičku nakreslíme. Takže dáme třeba kroužek, takhle, šup, kroužek. Tady se vám vlastně už zobrazuje i tady vedle, jakou má velikost. Tak a plechovku můžete vytvořit třeba takovýhle zvláštní odstíny, což nedoporučuji, protože to pak nejde přebarvit. Koukejte třeba, když dám takovou červenou a vyberu tenhle ten, tady jako tohle, třeba tohle. Tak to vypadá pěkně, ale když bych to pak chtěla přebarvit třeba na tohle, tak vidíte, že už to prostě nejde. Musím takové postupně a nebylo by to hezký. To je dobrý takové všecko to dát pryč úplně do háje, dokud to nezmizí. Tak. A vybarovat to prostě všechno jednou barvou. Červenou ale nechci, takže hnědou. A dáme tomu nějaký oko. Dáme tomu třeba ocas takhle. No. A nohy. 1, 2, 3, 4. Máte něco, počkejte, ještě pusu tomu uděláme. Tak, ucho. Máme tu jakýsi pokus o králíka. Samozřejmě, když si s tím budete pěkně dávat práci, tak to může vypadat úplně jinak. Já tady s tím práci dávat moc nebudu, protože by mi to trvalo hrozně dlouho, tady to takhle ještě vybarvíme. A vrhneme se na tvoření. Tak, přepneme si do scénáře, než se nám to uloží. A tady máme teď novou postavu králík. Takže základ takový, co asi všichni budou chtít, jak udělat, aby postavička chodila, pokud chcete udělat hru. Nastavíte si
tady události. Musíte si nejdřív nastavit jazyk češtinu samozřejmě, ale po stisku klávesy, třeba šipka nahoru, vlastně to znamená, že když stisknete šipku nahoru, tak vám to dá, prostě udělat ten pohyb, máte spoustu jiných kláves, ale my dáme tohle. Teď dáte pohyb, a sice zaměř směrem, tady, tohle 100, kde je takový 90, a to 90 vybereme tam, kde je napsáno nahoru, to je to 180. Pardon, 0, ta 0, jo, to znamená 0, to znamená nahoru a dáme posunce o 10 kroků. A teď nastavíme třeba jen těch, pardon. A teď vlastně, když tu postavičku dáme sem a zmáčkneme šipku nahoru, tak ona se nám takhle divně, ale prostě posune nahoru. To. A teď jak zařídit, aby se nám takhle tady divně neotočila. Takže dáme pohyb a nastav způsob otáčení jen tady to je tohle dolů, tady takhle. Když jedete dolů, tak to je tady. Jen vlevo vpravo. Tak vlastně, když bych měla jít nahoru, tak by mi to mělo zůstat takhle pěkně hezky. Pak tu je spoustu jiných, pak tu je ještě neotáčet, co by pořád bylo takhle a dokola, to jsem nikdy nezkoušela. Aha, tak to se vrátíme zpět k původnímu, takže jen vlevo vpravo je asi nejlepší. Tak. Že tohle bychom měli. Teď si vlastně to takhle kopírujeme několikrát, 4krát a akorát změníme teda vpravo, vlevo, dolů. Tohle bude šipka dolů, šipka nahoru, pardon, to je šipka vlevo, šipka vpravo. Tak. Teď vlastně takhle ten králík pojede tam, kam budeme chtít, akorát se nám jaksi otáčí špatně. Když jdu tam, tak on se otočí obráceně. Co nám to blbne? Šipka vpravo, zaměř směrem. Vpravo, no, tak šup. Měř směrem vpravo. Sám obvykle nestává, takže nechápu, co to celý teďkom blbne. Králíku, hele. Mám možná špatně nastavený střed, takže to zkusíme takhle. Jo, výborně, on se tam prostě otočil, no. Teď to funguje, tohle by se nám si nestalo, já jsem tam něco omylem možná překlikla. A každopádně nám chodí takhle nahoru, vpravo, nahoru, dolů. Tak a teď třeba můžeme udělat nějakýho nepřítele. Takže zase vytvoříme postavičku. Možná to asi někde v půlce stopnu a bude to na víc dílů. Ten nepřítel bude třeba, nevím, takhle tady tohle. To je divný. Prostě co si, kde si. Tak. Dáme tomu taky nějakou barvu. No. Tam bude to takové kostičkování, tak se vám nevybarví nic, na to si dávejte pozor, musíte to vybarvit bíle. Třeba kdybyste třeba v tom měli nějaký jiný pozadí než bílý, tak by vám to prostě zprůhlednilo stejně jako to pozadí. Takže co si zrobíme, třeba uděláme žlutý, takhle, zlatý. A máme nepřítel. Takže a teď přejdeme k tomu králíkovi do scénáře. A teď vlastně tady trošku zvětšíme. A dáme vlastně ovládání. A tady vybereme když tak. A to napojíme na úplně všechny tyhle věcičky. Jdeme do vnímání a dáme dotýká se. A takhle, jak má to takové se borámuje tady to, tak to do toho prostě můžeme pustit. A nastavíme sprite 2, což je vlastně ten ošklivej. Tak.
když už tohle máme, tak vlastně dáme pohyb, jdi na pozici, tuhle. Protože na ty tekon jsme, vlastně když já to posune, tak se nám to posune na jinou pózu. A my chceme tuhle, takže kopírovat, tak. Tady bychom jak si mohli nastavit start, já to možná trošku zmenším, což se každopádně dělá tímhle, tohle je zmenšení, zvětšení. Tak. Dobře. A teď tomuhle spriteovi nastavíme po stisknutí klávesy lajka, nebo lajky, což je tohle, co vlastně celá ta hra spustí. Nastavíme pohyb, closej, takhle se posuneme sem, closej 1 sekundu na tuhle pózu, dáme 2 a closej 1 sekundu na zase 2 sekundy zpátky tuhle pózu a to celý dáme do operátora opakuj dokola, takhle, no tak. A teď vlastně, když klikneme na vlajku, tak nám tady tohle takhle začne lítat a králík musí přes něj projít. A když se ho dotkne, tak se vrátí zpátky. Když jste to postřehli, takhle. Koukejte. Se zpátky. Jo? Vlastně a cíl té hry by mohlo třeba být dostat se na druhou stranu. Což jsme nastavili trošku nemožně. Před 2 sekundy jsou prostě hrozně moc. Málo, takže můžeme pokračovat. Teď je to zpomalenější, takže se musíme tam prostě takhle jenom jednoduše, ne moc jednoduše. Nedokážete vyhrát svoji vlastní hru, pak jste stejní jako já. No, takhle ho dáme a je to. Jo, a teď třeba tady můžete nastavit zase novýho sprita. Šířku čáry pěkně, tak. Tak, uděláme takový divný sprite, ale měl by být trošku poznat, že to je cíl. Jakmile se to vybarví. Hop, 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 hop. Černou, hop, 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 hop. Tak a máme jakýsi divný cíl. Do toho králík se třeba musí dostat. Tak řekněme. Teď u králíka nastavíme kdy. Se zase připojíme k tomuhle ještě jedno když. Vždycky ke všemu. Zase dáme vnímání, dotýká se. Sprite 3. Nastavíme vzhled a změň pozadí na třeba pak, nevím, co to je za pozadí, ale každopádně to vyzkoušíme. Dobře, to je vlastně, teď to můžeme zkusit, hop. Aha, to je tohle pozadí, jasně. Dáme, tady, když se to změní pozadí, tak je to tady tohle pozadí, tak tam něco namalujete, nový pozadí, zase máte menu pozadí, tak dáme třeba takhle boardwalk. Tak, musím trošku pospíchat, už mi dochází čas, takže na pokračování si to doděláme pozadí a další detaily, takže mějte se pěkně, užívejte si všeho, zítra se uvidíme, nebo za chvilku se uvidíme a ahoj!